Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát to bude takovej test, jestli bych vůbec mohl dělat rozhodčího. Rozhodně se všichni shodneme, že práce rozhodčího a v tomto případě práce pomezního rozhodčího má na fotbal obrovský vliv, protože offsidy prostě rozhodují zápasy. Samozřejmě, že teďka už je zavedený video rozhodčí, takže tam nejsou takové chyby, ale my si tady zkusíme právě práci bez videorozhodčího a bude jeden na nás, jestli ten gól uznáme nebo ne. Tady ten test jsem viděl u Práža Originál ve videu, zkoušel si to tam, takže ten budete mít určitě v popisku a taky budete mít v popisku odkaz na tady ten web. Je to vlastně na webu The Times a měli bychom tady rozhodovat o tom, jestli byl hráč v offsideu nebo nebyl. Máme to tady rozdělený na nějaký tři ligy takový. Jedno je Sunday League, druhý Profesionál a třetí je International. To Sunday League, tak to bude asi jenom nějaký tady okresní přebor takovej, nějaká pralesní liga. Pokud sledujete tady to video, tak věřím, že aspoň okresní přebor jste hráli, protože to hrál snad skoro každej. A určitě mi taky potvrdíte, že tam pomezní rozhodčí dělají jenom nějací kolemjdoucí nebo fanoušci jednoho nebo druhého týmu. Jen teďka jsem si všimnul, že pokud nejste zaregistrovaní, tak můžete dělat jenom ten easy, takže jestli si chcete zkusit i medium a hard, tak se musíte zaregistrovat, ale to je jen taková formalita. Každopádně my se teda vrhneme na to, zkusíme to easy a budeme postupně stoupat a uvidíme, jak mě to vyjde, no. Tady je jasný, že to offside nebyl, jo. Byl to onside, v pohodě. Ještě takhle to bude asi kontrolovat se, hádám. Jo, tady nám to ukáže, jestli jsme to měli dobře nebo špatně. Jinak každý... No, tak toto byl naopak offside, jo. To už byl jasně za hráčem. Tady toto je easy a je to docela vidět, no, ale každopádně každý ten mod, nebo každý to rozhodov... Tady asi onside. Každopádně vím, že už to říkám, po třetí to každopádně, ale každopádně tady každý ten level se skládá z pěti videí a potom nám to vyhodnotí, jak jsme byli úspěšní. No, to je taky jasný offside. To vůbec nejsou těžký ty easy. Máme tady poslední na easy. To bych řekl, že nebyl ještě offside. Že ještě to nabíhal někde tady, no. Sice trošku mi zmátnul, jak ten červený udělal ten krok dopředu. Ale nebylo to vůbec těžký. Tak jo, easy jsme zvládli na 5 z 5. Zkusíme to medium. Toto už je nějaký profesionální liga. To budou asi první ligy třeba Anglie, Francie, Itálie, Španělsko. Něco takového bych hádal. Každopádně už by to mělo být těžší. Ale řekl bych, že toto byl offside teda. No, těsnej, ale byl to offside. Toto bylo podle mě čistý. Tady bylo vidět, jo, zase ten červený udělal ten krok dopředu, což často dokáže zmást. Ale to bylo podle mě taky čistý, já nevím. Jo, ten zadní tam měl ještě tu nohu, no. Já bych dal, že čistý, ale to se jsi fakt jistý. Už to byl offside, kruci, tak to mám blbě. První špatný. No, to bylo podle mě taky čistý. Oni nás podle mě chtěli zmátnout s tím zadním hráčem. Jo, oni chtěli tím zadním červeným nabíhajícím zmást, že to bude kopat na něho, že bude offside, ale nakonec to přihrával tomu druhému. Toto bude international v překladu mezinárodní, takže buď nějaká liga mistrů, nebo třeba mistrovství světa. A už je to teda hard, tak uvidíme, no. A dám, že to bude kolikrát taková typovačka jenom. Tak to fakt nevím. Asi offside zkusím. Ještě byl v tom.
Na kruci. To opravdu rozhoduju centimetry teda v tom. To podle mě nebyl offside. Já si myslím, že vybíhal tady spoza toho modrýho, no. Tak dobrý, aspoň jeden bod v tomto máme teda, to je důležitý. To je hrozně těžký. Já toto je, mám 50, to nevím vůbec, to jsem nám tipnul. Tipnul jsem správně, ale... Ono je taky trošku těžký, že to video je takový rozpixelovaný. Já si myslím, že jsem ho tam viděl, toho červenýho, že byl už spoza těch modrých. Jo, mám to dobře. Toto jsem trefil teda. A to bych řekl, že byl taky offside. Nebyl, on tam měl nohu ten červený, krucinál. Tady máme napsaný, že jsme lepší než 32% všech, co to zkoušeli. Což si myslím, že je v pohodě. Já rozhodčím být nechcu, nepotřebuju, protože to musí být hrozný tlak a hrozný prostě stres. Takže já jsem se svýma 32% spokojený. Nemyslím si, že to byl až tak špatný výkon, protože ono i ta kvalita videa podle mě to trošku tady zhoršuje, protože přece jenom je to rozpixelovaný a trošku se to seká. Ještě než to teda ukončím, tak mám tady pro vás takovou příhodu, co se mně stala na fotbale. Jak jsem na začátku říkal, že kolikrát opravdu na tom okresním přeboru, tak mávají jenom nějací kolem jdoucí, tak i mně se jednou dostal proporek do ruky. No, musím říct, že první poločas dopadl z mé strany tak špatně, že jsem ho předal dál a odešel jsem z toho zápasu, protože by mě asi jinak půlka kabiny zmlátila za to, jak jsem špatně mával. Každopádně, jestli jste si tady ten test zkoušeli, tak mě můžete dát rozhodně v komentářích vědět, jak jste dopadli. A budu samozřejmě taky rád za jiný komentáře, za lajky, sdílení a nový odběratele. Ale tentokrát se s váma už rozloučím, budu se na vás těšit u dalšího videa. Takže zatím čau.